Aničko, jak trávíš tyhle horké dny? Ano, tím, že se rozpouštím po cestách na koncerty a na chalupy a tak všeobecně stejně jako zbytek republiky, no. Nevím, hele, já se snažím asi to nějak nevnímat, já jsem jako vždycky ty horka měla ráda, ale tenhle rok jsou teda asi pro všechny nějak obtížnější, mám takový pocit, ještě k tomu, jak vlastně ani nezafouká, já bydlím v bytě, které je úplně na střeše, nebo na střeše pod střechou. A tam je teda jako od začátku června mám pocit už asi 40 stupňů nevyvratelných, tak je to takový náročný, ale třeba moje kočky jsou šťastný, ty si v tom horku úplně libujou, že jo, můj pes taky, ten studeno nemá vůbec rád a mokro, to jenom já, můj kluk tam umíráme vedrem, no. Takže klimošku nemáte? Nemáme a je to moje chyba, táta mi říkala, když jsem se tam stěhovala, Aničko, dej na mě, zaryť si tam klimatizaci, než se tam bude stěhovat. Ne, já jsem musela být chytřejší, já jsem si to musela všechno zařídit podle sebe, nedala jsem na jeho rád a teďka na to doplácím. Takže jsme vytáhli ze sklepa takovej ten starý větrák, co když se točí, tak dělá randa, že by to zbudilo i člověka na druhé straně Prahy a s tím se snažíme usínat a spát. No. Teda asi poměrně hodně cestuješ po celé republice, protože teď jsi v Náchodě, už jsi vlastně jednou nohou z Náchoda, tak teď jdeš zpátky do Prahy. Teďka jedu ještě pod Prahu, do jednoho městečka, ale jsme přijeli ze Sečské přehrady, kde jsme s kapelou hráli, tak je pravda, že je to opravdu taký rozlítaný. Včera jsme hráli s Big Bandem Tátovem na Hluboký, krásný koncert v nádherném prostředí a dneska vlastně i v tom Náchodě, kde já to mám osobně hrozně ráda, to bylo krásné. A vlastně tyhle ty uchvatný bílý šaty se doplnila takovým jako originálním doplňkem na hlavu, tak odkud to je vlastně tenhle ten nápad? Tak já ti nejdřív řeknu, odkud jsou ty uchvatný krásný šaty, protože si myslím, že zase slouží opravdu jako větší poděkování a to Dominikovi Navrátilovi, který ušil, strašně šikovný člověk, který mi teď pomáhá tak nějak jako s oblíkáním, protože mě už to nějak nebaví. A tady ta věc, ta, vlastně tu jsem přišla úplnou náhodou, já jsem si objednávala na jednom zahraničním e-shopu korunky od takové té české návrhářky, jak dělá ty krásné koruny, do kterých jsem úplně zamilovaná. Chtěla jsem si tam k narozeninám nebo k čemu koupit takovou korunku malinkou, v níž jsem si říkala, to bude hezký. A pak jsem tam udělala tohle a říkám, tak to musím samozřejmě vzít taky, protože to je přesně to, v čem jsem si dokázala představit, že bychom ty letní koncerty, nebo já bych je mohla zvládnout místo parůk a šátků, no, že to tak hezky je prodyšný a zároveň to vypadá na dálku docela dobře. Ty jsi nedávno oslavila narozeniny, tak můžeš prozit, jaký dárek tě nejvíc potěšil? Ježišmarja, teď si mě... Hodně teda. Tak jakoby já jsem nic nechtěla a na to, že jsem nic nechtěla, tak samozřejmě to přátelé absolutně nepřijali, tak mi dali krásné dárky a rodina, ale přemýšlím, protože my jsme to oslovili na začátku srpna, tak už to mám trošku v mlze. Dostala jsem teďka dvě krásné knížky, tak z těch jsem měla obrovskou radost, protože se mi konečně podařilo zase vrátit pravidelně ke čtení a nějakému psaní, takže z toho jsem nadšená. A potom jsem dostala jsem úplně skvělý hry, jako je Kloboučku hop a Psí život a podobně. Já mám strašně ráda deskovky a je to takový to, že můžu pozvat konečně domů nějaký kamarád. Já řeknu, mám nový deskovky, pojďte se všichni zahrát, dáme si u toho prostě nějaký drinčík a máme hezký večer, takový společný. Ty jsi mluvila v rámci těch narozenin o zdraví, ale tak jsou nějaký materiální věci, které tě vyloženě potěší, když tě někdo jako obdaruje? A cokoliv. Já mám vždycky radost naprosto z čehokoliv. Já jako, asi vlastně mám v závěru radši, když bude to z něj jako hrozný klišé, ale mám ráda, když ten dárek je vyrobený, protože vím, že do něj někdo dal kus sebe a čas a to je asi to nejdražší, co jako člověk má. Takže jestli mi někdo chce udělat opravdu radost, tak ať mi namaluje obrázek, to mi vždycky neudělá, nebo udělá takový ty kaštanový zvířátka, to mi vždycky udělá největší radost, nebo nějaký kamínky nalezený, protože to prostě člověk ví, že si na ně někde vzpomněl, třeba na cestách. Ale jakoby nechci znít nějak, že si nevážím těch dárků, co dostávám naopak hrozně moc, ale jak říkám, všechno to, co potřebuju, tak to mám a vlastně další věci jsou takový, jako, že z nich mám radost obrovskou, ale jsem z nich vždycky taková jako nesvá, že říkám, že tak co mám teď, co mám dát já tobě a jsem, nemám vlastně ráda dostávat dárky moc. V rámci vlastně po té oslavě tak bilancovala i ohledně toho zdraví, tak jak se teď momentálně cítíš?
teď se momentálně cítím dobře. Takže léčba ještě pokračuje. Léčba furt pokračuje a myslím si, že až pokračovat nebude, tak o tom dám určitě nějakým způsobem vědět, že jakoby dokavať já sama něco nebudu sdílet na svých sociálních sítích, tak se to nikdo asi dřív moc nedozví, co se děje, když budou nějaký novinky nebo takhle, a teď je to takový jako hruškový sezóně, ten můj stav mám pocit, ale myslím si, že je to snad jako na dobrý cestě. Já se cítím dobře, snažím se odpočívat a to léto jsem si fakt strašně moc užila a udělala jsem si strašně moc nových zážitků, který mi ten život určitě minimálně o dalších 50 let prodloužili, takže já se cítím krásně. Je vidět, že tě to nějak neomezuje, že jsi docela plná energie. Ne, to není pravda. Já jako zase tady nebudu dělat super hrdinu, už takhle není, jako je to náročná léčba. Teď si mě chytla v týdnu, kdy jsem chemošku dva týdny neměla, protože jsem měla pauzu a teď jsem byla koha nachcípaná, tak jsem to nechtěla moc pokoušet. Takže jsem teďka víc plná energie, protože v sobě nemám žádný chemie, ale jako normálně po té léčbě samozřejmě člověk unavený jako je a není to korště do těch vedrech jako nic příjemného, ale čím víc se v tom utápím, tím hůř to snáším, takže se asi sama před sebou snažím trošku dělat, jako se nic neděje, no. Tak možná proto to tak působí. Ty jsi za poslední léta potkal spoustu zdravotníků, tak pořád jsou to pro tebe andělé. Naprosto. Naprosto. A čím dál tím víc, protože v té nemocnici opravdu trávím hrozně moc času a vidím, jak náročná ta komunikace někdy s těma pacientama jako dokáže být. A že se i přesto dokážou pořád usmívat a být jako se srdcem na dlani. Samozřejmě to jako nemůžeme všechny házet do jednoho pytle, ale to v žádném povolání, a já jsem měla to štěstí, že jsem vždycky narazila jako na skvělý sestřičky a zdravotní bratry, doktory, doktorky, a jsem za to hrozně vděčná, protože si myslím, že i to mě tu mou cestu zdravotní nějakým způsobem dost jako drží nějak v té pozitivní energii, no. Protože vím, že kdybych tam potkala lidi, kteří by takhle pozitivní nebyli, takže bych asi tam určitě chodila ještě méně ráda než teďka.